Duální bezdrátová nabíječka pro iPhone a Apple Watch. To je tato hezká bílá placka od společnosti Devia. Po vybalení vás překvapí, jak je malá, lehká a tenká. Metrový USB kabel můžete zapojit do adaptéru, který jste dostali s iPhonem nebo hodinkami. Na jedné straně je naznačen kříž. Ta je určena pro iPhone, druhá pak disponuje malou prohlubní, kam přesně zapadnou Apple Watch. Nabíjení obou zařízení probíhá současně. Doma s ní ostudu neuděláte, sotva ji někdo postřehne. A když už si všimne, nejspíš ji pochválí. Zespodu najdete průduchy pro větrání, takže se při nabíjení nezahřívá. Také jsou zde gumové nožičky pro lepší stabilitu. Opravdu to pomáhá a i když je nabíječka hodně lehká, bude dobře na stole sedět. Tloušťka je pouhý 1 cm a všude ji tak vezmete sebou.